základně, oh shit mate, nice, oh man, to se mi líbilo. Dobrý ranní večer, odpoledne, opět vás zdraví QR3 a tentokrát u Indiočka na hru Paladins. Co je Paladins? Možná by vám to mohlo připomenout Heroes of the Storm od Blizzardu, protože bych řekl, že tato hra se tou hrou zrovna inspiruje, ale to není vůbec špatná věc. Vůbec to není špatná věc. Tohle je hra od Hi-Rez Studios, možná o nich už víte, pokud sledujete můj kanál delší dobu, tak byste možná měli, protože jsem od nich natáčel dřív, již jak ono se to jmenovalo. No, nevím, natáčel jsem od nich jinou střílečku ještě, kterou jsem strašně dlouho nehrál, proto si teď se ani nespomenu na jméno a je mi trošku trapně za to, ale to se myslím se děje. Co se tady děje? Máte několik šampionů, je to střílečka taky a já mám nejradši asi Kinesu, protože je taká sniperka, strašně dobře se mi za ní hraje. Mám level 3, už jsem to nějakou dobu hrál, nebo nějakou dobu, jeden sit down jsem si dal, hrál jsem to asi 2 hodinky, těžko říct, nemáme tady, nemůžu si zjistit, jak dlouho jsem to už hrál, bohužel tohle to nejběží přes Steam, i když se vsadím, že to na Steamu bude, až to vyjde z bety. Tohle je v closed betě momentálně, můžete si samozřejmě koupit access, nebo si můžete přihlásit do beta raffle a můžete získat klíč náhodně. Mě Hi-Rez Studio poslali klíč, protože jsem tam u nich registrovaný už strašně dlouho, tak mi ho poslali prostě náhodně, aniž bych se nějak signoval do bety. Jinak mi chtěl klíč poslat jeden člověk na Twitteru, nepamatuju si tvoje jméno, je mi to strašně líto, ale děkuju ještě jednou. Klíč si mi sice poslal, ale na jiný e-mail, který nemám, a takže se ke mně nedostal. Ale hned na to mi poslalo Hi-Rez Studio s klíč, takže se nic neděje. Takže tak, máme tady 4 hrdiny. 4 hrdiny, co to povídám. Hrdinu tady máme strašně moc. Nevím, kde jsem vzal tu 4. Tady ta, jak jsem říkal, je sniperka, je moje asi nejoblíbenější. Můžete si samozřejmě získat nějaký skiny, jak skiny na zbraně, tak skiny na hrdinu jako takovýho. Já zatím nic nemám, protože jsem noob a hraju to strašnou chvilku jenom. A každý hrdina má nějaký balíček karet. Já jsem si tady s tím ještě nehrál, mám ty základní. Když si dáme edit, tak si můžete všimnout, já žádný ani další karty nemám. Tady ty karty během meče levelujete. A když vylevelujete, tak si můžete dát jeden level do karty. Tady to třeba, když budu stát 1 sekundu, bez toho aniž bych se hnul, tak budu regenerovat 100 životů za sekundu. A tady ty kartu si potom vylepšujete a když se postavíte, tak třeba budete regenerovat už 200 životů za sekundu, když budete stát na místě. Nicméně, já bych řekl, že to je video s vysvětlování, my si dáme nějaký run, co-op ne, já nevím, co bych si, capture and siege, to není špatný. Mě nejvíc bavil ten survival, jenže survival není moc oblíbený, protože v to jsem čekal v queue docela dost dlouho. Dáme si capture and siege, což je, no, můžete znát třeba z TF2. Zaberete bod a musíte ho ochránit, abyste sbírali body. Já myslím, Capture the Siege, já budu doufat, že mi nikdo nevezme moji oblíbenou postavu, protože nemůžete mít v týmu víc jak jednu samou postavu. Je to taková MOBA střílečka, dalo by se říct přesně jako Heroes of the Storm, kterou jsem ani nehrál. Už jsme našli meč. Jsem nečekal, že by to šlo takhle rychle, ale moje, ha, Kinesa. Tak, je jasný, jestli ji někdo chtěl vzít, protože je docela oblíbená. Nevím, jestli je zrovna OP, to bych netvrdil. Každý ten šampion má něco do sebe, ale za tohle, co se mi prostě hraje nejlíp z nějakého důvodu. A navíc, já, však už mě znáte, střílečky mi moc nejdou, takže vyberou si vůbec něco? Je možný, že ne, že tady ten systém vybere a budeme znovu do toho, do queue. Ne, vybrali si. A mají taky Kinesu. Takže tady je náš roundup. My máme tohlensto, oni mají tohlensto. Ještě během matchmakingu si můžete tady upravovat svýho hrdinu, pokud máte jak, já momentálně nemám jak, nemám founder pack, takže mám klasickýho, mám to jenom tady toho koně a už si popravdě řečeno we not have a tank, no to je fakt, nemáme tanka, takže rip. Nevadí, já jsem byl jeden z prvních, co si vybral hrdinu, na mě to není, no to bude zajímavý, třeba to ještě vyhrajeme, můžeme to vyhrát, tank nevyhrává hry.
skill vyhrává hry, jenže já žádný nemám, takže musíte se snažit, týme. Už ani nevím, o čem jsem to mluvil. Jo, já jsem to moc dlouho odehrál, takže nemám nic odemčenýho, takže se nemám nějak... Proč to mám tu? Já to mám, už tam nemám, ok. Tak, už si nepamatuju, jak se to hraje. Takhle si nasednu na koně. Jo, tohle se ještě trošku buguje, když stojíte na koni, nebo sedíte na koni. Tak, dole vidíte, že mám skilly, Qčko, Ečko, Fko a jedno z toho Ečko je moje ultimátka. Pořádně jsem to ještě nepochopil, ty skilly. Možná používám méně, než bych měl, ale to se vůbec nic neděje. Já se pokusím nehrát úplně příšerně. 10 sekund, tak už nás tam puste. Už nás tam puste, please. Já si myslím, že tohle co vyhraje ne můj tým, ten opozitní tým. Tak dáme, tamhle máme capture point, to bude zase přestřelka. A musíte na tom bodu stát. Oh god. Oh shit. Do háje. Ne! Neumím střílet! Proč já si beru sniper, když neumím střílet? Může mi to někdo vysvětlit? Nemůže, co? Mně to je úplně jasný. Au, vajs? No. Ubyj si tam někdo, podle mě ne. Ale někdo je za náma. Oh yeah, trefa. Kam si myslíš, že jdeš? Kam zmizla? No! Asasin. Táhni, je po mně, je tak moc po mně, on tam stojí. Oh, help, děkuju za pomoc. Okay, die. Nice. Vyhráváme, já nevím, víte co, je mi to úplně jedno, jestli vyhráváme nebo prohráváme. Důležité, že teď stojíme na bodu, tak kde seš? Tam se tady objeví ten asasin a je po nás. Die. Nice, Siege Engine. Vůbec jsem nečekal, že bychom první bod ubránili. A teďkon se vypustil tady ten kanon, který my musíme bránit. Ono to pojede k jejich základně. Oh shit, mate. Nice! Oh man, to se mi líbilo. Die. Prosím. Možná bych mohl použít Ečko. Oh yeah. To je moje ultimátka, Ečko. Dělám krásný, potom krásný damage. Bohužel Ečko už je pryč. Objev se, please. Do háje. Ne! Stojí na místě! Kam zmizel? On mi zmizel! Nice! Zničili nám to? To se nic neděje. Zničili jsme jim jednu bránu, to je důležitý. Tak kam teď? Teď bychom se měli pomalu vracet, protože se spawne nový point a my na ně musíme stát. Ještě mě nezabili. OK, jsem strašně rád. Capture point has spawned, tak jo. Na koně a jedem. Jak se tam dostaneme? Nevím. Já ty mapy ještě nemám pořádně to projetý, ale vypadá to, že se tam dostávám. Super. Oh shit. Oh god. Shit. Neví o mě. Nice. Oh crap. Crap. No. Tank. Help somebody. Oh, I need somebody. Oh man. Přežil jsem. Sice utíkám z boje jako... Daj. Please. Kde jsou? Oni stojí na tom bodu a to není pro nás dobrý. Pro nás není vůbec dobrý. Mám ultimátku a tam nikdo není zrovna. Why? Do háje. To mohl být krásný kill. Budeme radši stát na bodu a trošku pomáháme tady.
OK, tady nic není. Jdeme. Help. Zabijte ho. Nice. To je jeho ultimátka, předpokládám. Pomoc. Měli bychom bránit náš vůz. Nikdo není u našeho vozu. Proč se to tak děje? Proč se to tak je? Kudy mám jít? Asi tudy, předpokládám. No. Ty teďkon zemřeš. Nice. Kam zmizel? Já ho viděl a najednou nevidím. Mě vůbec nelíbí. Tak kde jsou? Kde jsou? Co se objeví někdo za mnou, mě to je úplně jasný. Daj. Nice. Kde je ta frajerka? Já vůbec nevím, která je naše, která je jich. Tam někdo je. Zničili jsme bránu. Do háje. Nevadí, zničili jsme další bránu a to nemáme tanka. Oni mají tanka a měli by hrát líp. A tohle se je co? Nevím, co to je. To nevadí. Za 10 sekund se nám spawne point. Za 5, 3, 2, 1. Kde? Tady. No, vida. A to. Dobrý den. Někdo nás pronásleduje, mě to je jasný. Já vás budu bránit. Shit. Oni přijdou tudy. Nepřijdou tudy! Pomoc! Zemři. Prosím. Auweis. To se nedělá. To bylo od tebe hodně ošklivý. Daj. Oh, fuck. Je po mně, já se potím. Já se regulérně potím! Help. OK. Přestal mě pronásledovat. To je dobrý znamení. Já teď momentálně nedělám nic dobrýho pro můj tým. Daj. Takovej mis. Ne! Musím počkat, než se mi to dobije. Potom mám největší ránu. Ne! Nice. Aspoň assist jsem tam... Imunní! Do háje. Poisoned! Kde je ten Siege Engine? On jde strašně moc rychle, takže... ho potom nevidím. A vůbec mi to nelíbí. Oh shit. Ten umřel. Ten opravdu umřel. Já ti pomůžu. Musíme bránit tohle, co ne se tady přestřelkovávat. Daj. Jdeme tudy. What? To není fair. Už jim ničíme volt. Shit. Poprvé mě zabili, to vůbec nevadí. Jak jsme na tom? Tady nevidíme killy. Killy uvidíme až na konci. Enemy double kill. Já už jsem měl triple kill, to není nic zvláštního. Kam je vezme tohle? Nevím. Měl bych si nasednout na koně, protože jinak... Jak budu strašně pomalý. Ještě pořád žije náš kanonek. Co to je? Já jsem něco slyšel. Se mi vůbec nelíbí, popravdě řečeno. Okej. Okay. Oh fuck. Já ti pomůžu, kdyby chvilku stál na místě. Dead. Tak, kde nám... To bude další bod. Tady někde. Předpokládám... Ne, tak tamhle. Ok, nasedneme na koně a jedem. Ještě nezískali ani jednoho... Ani jeden kanon. Co se mi líbí. Oh shit. Tohle se mi ale nelíbí. Fuck. A tohá je. No. Já vlastně mám tady ty miny. Proč vůbec nepoužívám? Oni zpomalují nepřítele. A jsou strašně dobrý. Já jsem na to úplně zapomněl, že je mám. Jsem strašný noob, opravdu. Ale no tak, to byla trefa. To byla trefa, pokud jsem někdy nějakou viděl. Oh shit. Díky. Díky za tu záchranu. Měl bych stát na bodu, popravdě řečeno. Protože to potřebujeme ovládat a já to stojím mimo. Nice! Tohle jsme asi vyhráli.
jestli se z toho ještě dostanou, tak GG, opravdu. To nemá moc daleký dosah. Tady je ten Siege Engine, jsem vůbec nevěděl, že je za mnou. Do háje. Ukaž se mi, vylez ven, nevyleze. Ne, já jsem nechtěl použít ultimátku. Do háje, to byla nejhorší ultimátka. Nice. Trefen. To byla špatná mina, hodíme ji takhle. Nice. Killing spree, už zase. Vůbec nevím, jak to dělám. Podle mě hraje úplně nejhůř, jak to je. Nice. Vyhráli jsme. A to jsme neměli tanka. Co na to řekne tým? Tým na to řekne GG. Pokud ne, tak se nic neděje, no. 162 zlaťáků, dokonce jsme vylevelovali, nedostali jsme level up na charakterově ještě, ale to nevadí. Knockouts 15, jedenkrát jsme umřeli, 7krát jsme zabili. To je hodně dobrý skóre, lepší skóre jsem snad ještě ani neměl. Teď bych se rád vrátil teda domů. Crafting, to tady taky existuje, loot chestu jsme dostali nějakou, radiant chest, tak do toho, odemknout. Co jsme dostali hezkýho? My jsme dostali skin? Je to možný? My jsme asi dostali skin? What the fuck? Dobrý. Dostali jsme nějaký kartičky další, kterým nerozumím. Počkej, šampioni, podíváme se na tebe. Appearance. No jo, dostali jsme skin. Nádhera. No jo. Takže máme další skin. Spíš můj první skin, tohlensto. Kinesa. Vy si můžete i vlastně takhle vycraftit, ale weapon skin stojí 10 000 penízků. Budete muset chvilku hrát, než si uděláte weapon skiny. Nebo si můžete koupit gemy a za ty potom si můžete, předpokládám, ne, momentálně tady ta možnost není, abyste si koupili skin. Co když udělám takhle? Taky nemůžu. Takže za gemy si nemůžete kupovat skiny. Všichni šampioni jsou zatím zadarmo, což je paráda, nevím, podle mě časem to bude stejný jako ve Smiteu, prostě budete mít nějaký startovací deck hrdinů a ty další si budete muset kupovat buď to za zlaťáky, nebo za ty gemy, případně si koupíte nějaký balíček, který vám odemkne všechny hrdiny, které existují a které budou existovat, přesně jako to fungovalo ve Smiteu, budu předpokládat. Myslím, že tak to bude fungovat. Potom můžeme vycraftit ještě kartičky, kdybych je legendární kartičku, stojí jenom 1000. Víte co, já to zkusím. Wow, legendary! Ano, generátor. Reduce the time it takes your sniper shots to fully charge by 0.15. To není špatný. Skills, ne, dex, kinesa. Jenže za co bych to vyměnil? Mám to tady vůbec někde? Nemám? Já nevím, jak to funguje. Opravdu ne. Jak říkám, nehrál jsem to dost dlouho na to, abych tohle všechno pochopil. Když mám tohle pryč, už vidím. Vidím, co mám. Tady to, přesně to je ono. Takže nejdřív musím dát něco pryč, potom se mi rozsvítí to, co si tam můžu dát, protože můžu mít jenom 5 karet vybraných. Tak tohle je co? Teleprotector, transporting. Já tohle vůbec nepoužívám, takže si dám místo toho. Tohle nedám, protože mi to nedovolí z nějakých důvodů. Proč? To dělám 2 pryč. Aha. Takže tam je nějaká síla na těch kartách a vy nemůžete přes tu sílu jít. Aha. Tak jak bych to udělal? Ne. Ty miny se mi líbí, když jsem je teď moc vůbec nepoužíval. No. Teď se mě to nemůžu vybrat. Katejm. Vy můžete mít jenom jednu legendární. Tak teď jenom, co by se mi líbilo víc, jestli udělat o 15% větší damage, když stojím na místě, když se nehejbu, anebo že se mi budou rychleji dobíjet ty střely. Já bych řekl, že to nechám asi takhle, prozatím. Takhle se mi to stejně líbí asi nejvíc, takže to nebudu řešit. No, ale já už si další hru dávat nebudu, myslím si, že jsem vám tu hru dost dobře ukázal.
Nemám teď v plánu to nějak natáčet, to je spíš taková streamová hra, řekl bych. Nevím, těžko říct. Nemám v plánu to prostě teď natáčet, jenom jsem vám tu hru chtěl ukázat. Pokud se vám líbila, tak samozřejmě se podívejte do popisu videa, můžete si tu hru koupit, když se podívám takhle Become a Founder Today, kolik by nás stálo, kolik by nás stál access do bety. Tady běží nějaký video vzadu, to je moc hezký, ale mě by spíš zajímalo. Jo. Star. Smite, Paladins. Paladins. Tribes Ascent jsem hrál dřív, ano, tady už to vidím, konečně. Nevím, jak jim to nefunguje tady to. Přijde mi, že to má nějaký buglí. No to je jedno. Podívejte se sami, nevím přesně, kolik teď stojí vstup do bety, já budu předpokládat, že nějakých 20 euro. Aspoň myslím, že to tak je, pokud ne, tak nevadí. A jo, to bude prostě tím všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video a my se uvidíme příště. Tak se zatím mějte, jak chcete lidi, a pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.